Tak mé poslední album, co vyšlo teď v březnu na labelu Sosa u Lukáše Oravce, se jmenuje Storyteller a je to kvartet jazzový, kde jsem si pozval vynikajícího saxofonistu tenorového amerického, který se jmenuje Rick Margica. Ten už žije asi 12 let v Paříži. A v rytmické sekci máme Mike McQuirk na kontrabas, můj dobrý známý kamarád ještě z let studentských na University of North Texas, a jeho kamarád Andrew Swift, který nám hrál na bicí. Projekt byl natočen u nás na univerzitě ve Spojených státech v Severní Karolíně, kde učím a pracuji v nahrávacím studiu Danem Gonko, a potom byl smíchán a zmasterován u mě v domácím studiu na půlpalcový pás. Album má nejen teda skladby originální od Ricka Margici, vybral jsem celkem dvě jeho skladby, ale taky, řekl bych, 4-5 originálních ode mě, které byly napsané pro toto album. A tuším, máme tam jeden standard, krásnou baladu Everything Happens to Me. Takže album je koncipováno jako straight ahead mainstream, ale teda v 21. století, takže obohacen o modernější harmonické prvky a vlastně zajímavé aranžmá. Nejsem si úplně jistý, jestli zazněl název toho alba. Můžete tady zopakovat, jak se jmenuje? Jo, album se nazývá Storyteller, což vlastně v překladu znamená povídač příběhu. Já vím, že vy jste taky skladatel, nebo do značné míry jste skladatel. Dalo by se nějak vystihnout, jak se třeba kompozičně to album liší od vašich předchozích nahrávek, třeba přístupem? Já bych řekl, že každá skladba, kterou komponuji, je vlastně komponována jiným způsobem. Pokaždé se snažím najít nějaký nový způsob, jak vlastně získat nové vyjadřovací prostředky, díky kterým potom vlastně i ta má improvizace, na improvizace mých sidemenů, jakoby může, řekl bych, vzkvétat do jiných dimenzí, než co jsme zvyklí hrávat třeba na standardy. Takže každá skladba se kompozičně liší. Máme tam třeba skladbu, která se hodně lidem líbí, jmenuje se High Five, což znamená v americkém, když zvedneme ruku z pěti prsty a pleskneme o sebe. Jo. To se často dělá, když třeba dva lidé řeknou něco společně nebo jako si rozumí, tak se tohle běžně dělá. Takže je takový zajímavý název skladby. A je to třeba skladba, která je na pět dob. Jo. Takže má vlastně dvojí smysl, jo? Že pět prstů na ruce, ale zároveň pět dob na takt. Což sice už začal kdysi Dave Brubeck a Paul Desmond s jeho skladbou Take Five, ale třeba mnoho muzikantů ještě dneska takovéhle metrum nehrává. Takže v tom je to třeba zajímavé. A řekl bych, harmonicky se snažím posouvat dále. Nebojím se třeba psát i atonálně nebo polyakordicky, což bych řekl, že je něco, co posouvá mu muziku dále, a nebojím se taky volnějších forem. Ale řekl bych, že by se to nějak zásadně lišilo od mých předchozích kompozic. Snad jedině v tom, že každá skladba je napsána jinou technikou kompoziční. Někdy se stane, že člověk napíše napřed akordické značky, strukturu skladby a dodatečně píše melodii. Někdy se napíše napřed melodie, pak se harmonizuje dodatečně akordy. A nebo se někdy stává, že nějaký groove, nějaký rytmus, který je opravdu inspirativní, a na to se taky napíše skladba. A už jsem taky napsal skladbu pospátku, že má šest jednotlivých částí a každá část byla psaná retrograde technikou pospátku. Takže jako skladatel se snažím jen poslouchat novou muziku a z ní získávat nové vjemy, ale taky snažím se experimentovat s kompozicí samotnou.